Dej do vodičky, pojď do vodičky, tak. Tak budeš vidět, jo? Počkej, já mu šlapu na ten svetr. Ne, šlapej. Počkej. Sundej mu ho. Sundej si to. Baterie je vybitá. Už se vyplo. Ne, natáčej to, tak mi to pošleš. Počkej, já ho vezmu, ale vy jste slabý, vole. Sundej mu tričko i. Sundej se sám. Ne, nech mu tričko, to bude lepší sranda. Máš mobila v kapse nebo něco? Máš tam něco? Peníze nebo něco? Peníze mám, Ale sundej mu kraťasy. Sundej mu ty kraťasy. 2, 3.